Takže čusli, vítejte u dalšího videa, mé jméno je Johnny, dneska jsem tu s Míšou. Čau. Z kanálu topskills.cz, určitě v popisku videa. A s Davem, čau Dave. No a dneska to bude football challenge, ale tentokrát trošku jiná, bude to taková opičí dráha, takže jdeme na to. Takže já vám ukážu, jakoby, jak to vypadá. Tady prostě těžký, no. Tady mi přihraje nožičky. No. Tak. Tady šumkaj běh. Jedna. Dva, no, na čáru, na třetí, na čtvrtou. Tak, tady bude připravený malej míček. Mezi tyčku a rukavici, když to nedám plus 5 sekund. Po jedný noze, po druhý, tamhle pojď. Tady trefu, dáme tu bránu, kde no, takže ji takhle trefím. Ano, teď ji dalších plus 5. A teď běžím sem, tady je připravený míč. Jakože se ti přičtu. Ne, odečtu. Tak běžím sem. Mám tady úplně pidi švihadlo, prostě malý, koukejte na to. Musíme pět jich udělat s tím malým. Běžíme do brány. Tohle rozsvítit, to vy nevidíte. To je jakoby kulička, když do ní bouchnete, tak se rozsvítí. Takže jdeme na to, kdo začíná. No vás ty. OK. Já začnu. Druhý deck, kdo? Já. Míša a třetí Dave, tak jdem na to. Ještě jsem zapomněl říct, že kdo prohraje, musí sníst chili, jako hádej kdo. No a vždycky bude to na stopky a prohraje a prohraný vlastně bude ten, kdo bude mít nejhorší čas, takže jdu já první a Dave mi to bude stopovat, Míša točí, tak jdem na to. Pěkně. Minus 5. Právě. Jo, sorry, to je jedno. Hezky. Minuta 24. Takže teď jde na to Míša. Takže Dave zastopuje, protože Libově stopoval. Já mám minuta 24. Tak pojď za 3, 2, 1, teď. Míšo. Pojď ho tam. Nevadí, plus 5. Pojď po jedný noze. Hezky, hezky, hezky. Po druhý. Dejme. Hezky, žádnej plus 5. Pojď, dělej. Pojď, břevínko, dej. Škoda, nevadí. Hezky, konec. Kolik? Minuta 13. Jo. Takže Míšo, seš přede mnou. Míša je přede mnou, má plus 5, takže minuta 18, o 6 sekund je přede mnou. Takže teď jde Dave, asi nejlepší z nás. No tak tuhle větu si pořádně zapamatujte. Dave nejlepší z nás. Takže jde Dave a Míša stopuje, já natáčím. Takže Dave na lineu, co zkoušíš? Tak. Hezky. Nevadí, nevadí. No tohle bylo technický. Š-
škoda, nevadí, plus 5. Máte tam plus 5, jako u všech. Payback. Tyč nevadí, další plus 5, pojď. Tak dej aspoň břevno, jak já. Ježiši. Nevadí, pojď, 5 přeskoku přes švihadlo, pojď. Dobrý čas, minuta. Hezkým, tak on měl... Hej! Stop! Minuta 14 má, Dave má úplně stejně, takže my s Davem, on má 10 sekund navíc, no takže my s vám musíme za chvíli. Takže Dave opravdu kousek o 24 setin prohrál nade mnou, takže bude si chvíli, ale kdybys dal tu branku, nebo kdybys dal aspoň břevno, já jsem dal břevno, oni byli nejrychleji, Dave ty zbyl, o sekundu si byl pomalejší než Míša, ale měl si plus 10. Míša z nás nejrychlejší, jenom plus 5, pak Dave druhý nejrychlejší, ale plus 10 a já nejpomalejší, ale zase jsem dal břevno jediné. Takže Míša na prvním místě, wow, druhý já a třetí Dave Deji z Chile, takže si užijte trest a my se vám ještě na konci ozvem. Takže ještě jednou výsledky, Míša první a druhý a Dave třetí, tady máte časy. Takže takhle to vypadá. Krásné chili. Dobře, tak se uvidíme u trestu. Takže Dave, jde na to, dej si, máš to tady v tom rohu, takže se nám takhle vysvětlí. Ukaž do kamery tvůj výraz. Je to v pohodě. Zatím přijde taky prvně v pohodě a pak... Kurva. To je hnusný. Vždyť jo. Ale já jsem žral puding! Nevím, jestli to vyjde dřív, asi už to vyšlo. Pamatujete si, jak jsem žral puding? Ještě teď z toho ty mám úplně... Co je to? To bylo hnusný. On to měl ještě málo, já jsem měl se kus vysypal, že jo. Přída to zase mohl ještě zapít. Takže my se vidíme u dalšího videa, možná u další fotbal challenge. Další bude se Stanleym a s Lukou nejspíš. Nebo jenom s Lukou. Takže to by bylo z tohle videa všechno. My se s vámi loučíme. Čau. Čau. Čus.